Vítáme vás z kinologické organizace Světa Vylačnov, kde se nyní realizuje náš sen, který nás vlastně napadl zhruba před půl rokem, když jsme byli na procházce s našimi pejsky a ani my a ani naši pejskové nebyli z těch monotónních procházek nadšení a tak nás napadlo, že by tady ve Světavách mohlo být agility. Díky nadaci Telefonika programu Think Big nám bylo umožněno získat finanční prostředky na realizaci a koupení agility překážek. Které vidíte, za chvilku uvidíte, je tady tunel, druhý tunel, houpačka, kruh, slalom a skočky. A kladinu máme prozatím zapůjčenou a naše kolegyně vám ukáže, jakým způsobem začínáme s agility. Díky! Think big!